Rychlokanoisté z Modřan se ve světě vodních sportů stali ustáleným pojmem. Aby ne, vždyť fungují už od roku 1933 a za tu dobu tady vychovali několik olympioniků a nespočet zapřísáhlých vodáků, kterým řeka učarovala na celý život. Naše činnost má smysl v tom, že plníme nejenom tu kulturní složku, ale určitě i tu sociální, kde se těm dětem věnujeme. Dochází k rozvoji jak tělesných schopností, tak určitě i nějakým způsobem si troufnu říct, utváříme osobnost toho dítěte. Povodně v roce 2002 klubovou základnu na břehu Vltavy prakticky spláchly. Klub si teď sice pronajímá bývalý drážní domek, k tomu ale chybí pozemek pro doplňující aktivity malých sportovců. To brzdí jejich další rozvoj. Jak můžete vidět tady za mnou, v podstatě tak to je naše zázemí, to je naše klubovna, náš prostor před klubovnou, nebo respektive před loděnicí, kde ty děti v podstatě buď když čekají na trénink nebo jdou z tréninku, tak postávají mezi asfaltovými nebo betonovými skeletama, takže to není úplně vhodný. A my tady máme dneska 40 dětí, kde většina je v takzvaném zlatém věku, kde je potřeba tu jejich tělesnou schránku rozvíjet tak nějak všeobecně, čili to není o najíždění kilometrech na vodě, samozřejmě taky, patří to k tomu, jsme rychlostní kanoistika, ale potřebujeme nějaký zázemí typu nějakého sportovního vyžití i jiného než jenom voda. Čili určitě tady schází hřiště, schází tady nějaká jiná pohybová aktivita typu venkovní posilovny, myslím tím nějaký šplh, viz a tak dále. Rychlokanoistům se začalo blízkat na lepší časy. Do lokality přišel developer Skanska Reality, který kanoistům nabídl dočasné řešení na svém pozemku bývalého cukrovaru v Modřanech. Klub si tu bude moci vybudovat doplňkové hřiště na nohejbal a uskladnit všechno potřebné. My jsme měli vlastně dvě možnosti, buď ten pozemek nechat ležet ladem a nechat ten areál uzavřený a nepřístupný veřejnosti, tak jak už pár let je, a nebo ho zkusit té veřejnosti zpřístupnit a zkusit tady najít nějaké dočasné využití, protože víme, že veřejnosti nebo těm starousedlíkům tady takový prostor chybí. My jsme vyzvali místní komunity, aby nám zaslali své návrhy, jak by ten pozemek šel využít. A vlastně dostali jsme naprosto konkrétní projekty, z kterých jsme teda vybrali improvizované hřiště pro kanoisty a komunitní zahradu a cyklokavárnu se servisem. Než vlastně tady ty aktivity mohly vzniknout, tak jsme pozemek museli oplotit, vyčistit a připravit ho tak, aby ty aktivity tady se bezpečně mohly odehrávat. Vítám vás tady na Cukrkandlu. A to, co se tady vybuduje do budoucna, je tak trochu i na vás. Pod Modřanským komínem tak během několika měsíců vznikl nový komunitní prostor nazvaný Cukrkandl. Zabydlela se tu komunitní zahrada Kokoza, cyklostánek s občerstvením a servisem kol a především zde klub modřanských rychlokanoistů našel tolik potřebné sportoviště se zázemím. Netradiční otvíračka přilákala několik stovek místních z Prahy 12 i z okolí. Za modřanský vodáky můžu říct, že největší radost máme z toho, že konečně máme nějaký hřiště, že budeme tady moct děti nejenom cvičit na té vodě, ale budeme si s nimi moct zaprvé kopnout nohejbal a dělat s nimi ten všeobecný rozvoj. Spolupráce se Skanskou byla výborná, my jsme to s nimi samozřejmě nějakým způsobem řešili, realizovali, radili se, byli velice vstřícní i co do prostoru a do toho, aby jsme tady měli nějaký zázemí v podstatě vhodný, kontejner nám představili, takže my jsme velice spokojeni. Děláme to, protože nám to dělá radost a protože věříme, že to má smysl. My ten smysl my vidíme dvojí. V kratším horizontu je toto dočasné využití, to znamená zpřístupnění veřejnosti, místním obyvatelům a spolkům toho areálu již dnes, protože jinak by se jednalo dál o uzavřený brownfield, kam by vlastně nikdo nemohl a ten prostor by nikomu nesloužil. Ale ta naše aktivita má přesah a ten přesah je pro nás možná ještě důležitější než to, co tam vzniká dneska. Ty aktivity, které se tady chytí a které tady ty lidi budou využívat, jsme schopni přesunout do toho finálního řešení toho našeho projektu, což je prostě skvělý a to nám dělá radost.